odbočte doleva a potom pokračujte mírně doleva. Pokračujte mírně doleva. Vidím, tyvo. Pokračujte rovně, 7 kilometrů. Thank you.
Vyjeďte druhým výjezdem. Vyjeďte druhým výjezdem. Odbočte doprava. Vrátání. Ty vole, dělej si prdel nebo co? Prdele. Ježiši.
doleva. Odbočte doleva. Pokračujte rovně. 2 kilometry.
otočte doleva. Odbočte doleva. Tady tudy už jsem nikdy jel.
doprava.
otočte doleva. Pokračujte rovně. 4 kilometry. Teď vůbec nevím, jestli jsem byl na hlavní nebo nebyl, ale... Thank you.
za 600 metrů. Z kruhového objezdu vyjeďte druhým výjezdem. Vyjeďte třetím výjezdem.